Právě nám dohrál Vysací zámek a já mám tady ve studiu M-Rádia přímo zpěváka Honyho. Mám na vás další otázku. Vy připravujete to CDčko a říkal jste, že tam máte nějaký zajímavý informace, který byste nám k tomu mohl říct. No, tak CDčko je v podstatě natočený. Teda ne v podstatě, je vlastně natočený už. No a teď ho mícháme, zrovna v tuhle chvíli sedí ve studiu u Zdenka Šikýře v hostivaři Michal Pixa a pokouší se tam nějak míchat, tak mu tímto přeju teda hodně štěstí a hodně zdaru. No je to s náma takový vždycky hektický, jako slíbili jsme, že to doděláme nějak do konce roku. No a ta míchačka před jen se jako trochu protahuje. My si vymýšlíme do toho taky další fóry. Takže jako vánoční dárek to čekat nemůžu. Ne, jako vánoční dárek to bohužel nebude. Ale zase vyjde to někdy asi, no řekl bych v únoru nakonec, nechci říkat v lednu, spíš asi v únoru. No a nám se ten termín líbí, protože na začátku roku vychází minimum jako desek. No, takže nebudeme zastrčený. Doufáme, že to vynikne, že v tom únoru vydáme téměř jenom my to CD. A na CDčku budou jenom novinky? Jsou to jenom novinky. Je tam jedna písnička, kterou jsme hrávávali v úplných začátcích, a to Žulový vůl od Christiana Morgensterna. Tak to je jediná taková jako vykopávka vlastně. A kolik písniček tam bude přibližně? 13 písní. A všechno vaše texty? Číslo. No, tak všechno ne, zrovna třeba se tam vyskytuje tady ten Christian Morgenstern, pak tam máme dalšího básníka, to Karla Hlaváčka. K mému nadšení se povedlo zhudebnit báseň Hrál kdo si na hoboj. No, tuhle básničku já jsem miloval už od gymnázia a tak jsem rád, že konečně jsem na ní jako našel melodii a uplatnil jsem ji. Takže se máme rozhodně na co těšit. Já doufám, že ano.